Tady se někdo letět ráno. Takže lidi vidíte... A tady je taky právě to nejhorší, jakože vidíš, odkud lítají rány. Vítejte u dalšího videa z World of Tanks. Takže střílíme tady za tým. Kamu, nevíme si ty, jako máš... Vole. Wallhack? Grille do typu. Au. Cože? Okej. Jak jsi mě viděl, kurva? Falko, hýbeš se s tou Artinou? Jo, hýbu. Já jsem byl asi tam. Já jsem jakoby přesně mezi těma dvouma střelama, než jsem chcipnul. Tak já jsem dal to tlačítko, takhle jsem viděl spadnout strom. Hele, kdo teďka zhodil ten strom za vaším kepem? To jenom, co bylo GVčko. Že on byl ve sniper modu. To GVčko bylo ve sniper modu a už nevěděl, kam couvá, jo, takže to si nevšimli. Jo, v pohodě. Jako mě se líbí na té 261, že rychle nabíjí. No. Ježiš, ale jsi jakože... taky zase mimo. A jo, já taky. Tak tohle je ale mazaný. Kámo, přes... víš, co GVčko udělal, no? GVS to. Co? Můžu si slovo před toho Mauser. Chápeš, ne? Že Mauser má jako krytý a je za ním. Už někdo střel... už někdo trefil toho Mauser? Ne, ne, je full. Už teď, teď ho někdo trefil. Tady prošla rána, jak jsem vystřelil. Tady je to. Vedle toho kepu, jo? Ta, tam, no vy jste právě teď střílíte do Mauze. Právě jste trefili Mauze. Takže Mauze je hned vedle vlajky. Mauze. Mauze, já vám ukážu přesně, kde je. Já jsem tu ráno probil, tady jsem. Můžeš ukázat, když jsi nepřítel. Ups, kurva. Tady je Maus, tady stojí Maus, jak jsem dal to teď. Hele, no, když se s těma bychom... Artin, když se s těma Artinama nerozstřelíme do, řekněme, do 4 minut, tak vyrazíme do útoku. Obě skupiny. Okej. Okay. Hele, Maus už tam není, Maus už nějak zmizel. Nebo už se, už tam, už se nevystřelil a mě dopadla teda, ne, dopadla jako. Okay. A můžeme se hejbat v tom kepu, nebo prostě můžem. Už ne? Můžem, úplně normálně, okay. Vystřelíš, utečeš. Jo, aha, dobře. Tak. Cože? Vysere, že tou myší vždycky musím rolovat na ten cap. Jaký? Jako, Bana mě vysvětloval, že když klikneš tlačítkem přímo, jak kdyby pravým tlačítkem na to, kam chceš střelit, takže prej to jednoduše tím najedeš, víš, že nemusíš rolovat myši. Tak no, jo jo, chápu. Jo. Že ono... Vy už jdete do útoku? Ještě ne. Ještě ne. Ještě 2 minuty, myslím, že... Nebo ještě tak tam jde GVS. Ještě minutu a půl. Kamo. To GVS to je na E3. Co? Jo, je na E3. A to přesně. Ještě nemá jednu toku. U té břízy, u té břízy. Jo, asi tady myslí, já to zkusím. Jo, no on právě teď odjel. Tak pojď, Bobíku, pojedem. Mě zabili, jak mě mohli zabít, když jsem nevystřelil. A stál se na někdy to. F3 je na F3. Protože jsem Ondro stál jak za tebou, ty první, hej, jsem. Jak jsou hnedka zleva ty první dvě barikády, tak on jede hnedka u té druhé, nalevo.
Jo, a teď bys ho měl někdo, teď bys ho měl vidět. Už byste se měli vidět. Už ho vidíte. Já jsem ho netrefil! Bobíku, máš šanci. Pěkná rána. Živíčku porušovalo pravidla prostě. Bez kompromisu. No. A to není takový to, že by si třeba toho nevšiml, že z kousek zajel. On zajel pěkný kus. Tady končíme. Všichni ven. Bobíku, máš šanci, pojď. Máš velkou. Je to 1v1. Ale musí se trefit. Musí se trefit na první ráno. A ten mouse jako vás spotuje, což je hrozná výhoda. O. Lol. Halo, Bobe? Já seš tu? Jako živíčko tu má navrh trochu, protože sice nedává takové roli, ale zase nabíjí rychle a jezdí rychle. Mně osobně celkem připadá vtipného ta americká Artina na tom 9. týru, že vlastně ona má podvozek jak kdyby z Pershinga a přitom jezdí skoro 50, nebo 60 dokonce. Jo, ty myslíš tu slepici? Jo, já myslím slepičku, já mu teďka právě vlastním, akorát že ho mám ve štoku, takže... Takže to je 250. Tady je, tady je trošku výhodou toho GV Pantera, že on má tu otočenou věž. No, jenom na půl. No, ale on, když to mě připomíná za tank. Co? On mě připomíná tank Wolfenträger S100. No, trochu, ale zase to GVčko bylo v plánech, takže ono dokonce bylo vyrobeno, jak kdyby. No, skoro. Či dělo, bylo no, ale on mě... podvozek taky. M40 třeba byla vyrobena, jako M12, M12 bojovala, M40 myslím, že taky, jich bylo pár nasazených. Bobíku, tvoje jediná šance je najet až k němu a pak vystřelit. Tohle udělá sebevraždu. Takhle. Ale pičo, mě chybělo půl vteřiny, ach jo. Nevadí. Jednoduše to kepni, Bobíku. Jo, kepni to a nestřelej do něho. Jo, zramuj se, že jo, no. No. A nebo? A to vítězství ten mě podle neplatí. Ale stejně jsme vyhráli, protože vlastně... Jo, to je, jo, pravda, vyhráli jsme. Já jsem americkou desítku. To bude sranda.